I open some battle. Nevím, proč mluvím anglicky. Otevřel jsem si tady Epic Fest. Za 750 to bylo zlevnění. A já vám chci ukázat, co mi padlo. 11 koček tady. Takže byl tam Toaster Cat. Byl tam Gardener Cat. Taky tam byl Matador Cat. Witch Cat tu mám, takže jdem na XPčka. Thunderjack. Tam byl. To je Uber super herka. Potom tam byl Thief Cat. To nemám, takže si ji vezmu. Potom tam byl On Můj Cat. Ono můj. To jsem asi dal špatně. Potom tam byl Princess Kekuya, což je Uber super herka. A taky tam byla Air, což je další Uber super herka. To jsou 3 Uber super herky. Potom tam už byl jenom Cat a Saloon Cat. Ty mám, takže je vyměním za XP.